26. června si naši deváťáci přišli pro své poslední vysvědčení na základní škole. Pro každého bylo nejtěžší rozloučit se se svým třídním učitelem. Na rozloučenou dostal každý třídní učitel nějaký dárek. Po rozdání vysvědčení se všichni deváťáci začali připravovat na jejich poslední zvonění. Celá škola se přišla podívat na odcházející deváťáky. Na konci tohoto průvodu naši deváťáci opustili část svého života a některým z nich ukáplo i pár slziček. Spaces between us, you have come to show you go on. Near, far, wherever you are, I believe that the heart does go on. And last for a lifetime, and never let go till we're gone. Love was when I loved you, one true time I'd hold you. In my life we'll always go on. Nakonec si všichni udělali svoji poslední společnou fotku.